A zjistil jsem, že najednou dosahujou všech výsledků podstatně rychlejc, než tomu bylo dřív. I já jsem najednou se dostal nahoru v oktávu vejš, to jsem čuměl jak blázen. Já asi to nebudu zdržovat dál, teď nechám tady zase své žáky chviličku zaspívat. A až zaspívají, tak já vám povím takový největší zjištění, co jsem měl, když jsem navštívil tyhle ty dvě školy. Scouts in the country, the summer and her. Tvrdí, že máme v krku, většinou se tomu říká rejstříky. Jo, že ze zdola vám jde takhle jeden sloupec, kterýmu se říká, v pop music tomu říkáme plnej hlas, v opeře se tomu říká prsní rejstřík nebo hrudní rejstřík, a to vám někde skončí, pak vám to jakoby předsvakne do čehosi jiného a nahoru to běží takovou světlejší, jinou barvou, a tomu se říká v popu buď falzet, nebo v klasice se tomu říká třeba hlavová rezonance, zhruba takhle. A takhle víceméně učí většina pěveckých metod. No, nicméně ty dvě paní, co nezávisle na sobě zkoumaly to naše fungování v krku, jedna v Evropě, jedna v Americe, tak došly k závěru, že to takhle vůbec není. Že není to tak, že máme jeden sloupec a na tom nastavený druhý, ale že my máme takhle paralelně vedle sebe minimálně čtyři. A to bylo docela zajímavé zjištění. A opravdu, když se naučíte, jaký vlastnosti ten, který režim hlasu, nebo jak to budeme nazývat, ona každá z těch paní to nazývá jinak, to je jedno, řekněme režimy, tak když se naučíte určitý pravidla, který je potřeba dodržet pro fungování toho konkrétního režimu, tak najednou zjistíte, že konečně vy jste páni hlasu a že není hlas vaším pánem. Že to není tak, že prostě přeskakujete do falzetu, protože je to taková znouzecnost, že prostě už vejš nemůžete, ale... Mělo by to vždycky tak být, že tyhle ty barevné změny by měly být jenom vaší uměleckou volbou. Když budete chtít jít úplně nahoru furt stejnou barvou, tak prostě půjdete, zvolíte si ten konkrétní režim v tom krku a vyjdete. Když budete chtít změnit barvu, protože se vám to líbí, tak tam přejdete z jednoho do druhého. To, že to většině lidí takzvaně přeskakuje a strašlivě léta řešej takzvaný hlasový přechody, které ve skutečnosti neexistují, je pouze nedostatkem znalostí tělen těch, co vyzkoumali tyhle ty dvě paní. A já si pozvu Martina, který teďka bude dělat mýho vzorovýho žáka. Takže první modus, nebo režim, nebo jak to budeme nazývat, jedna autorka tomu říká neutrál, druhá autorka falzet, dáme ho ta I. Zase takhle, tímhletím principem zase vyjedeme nahoru, vyjedeme dolů, prostě je to všude. Ještě tady ten modus má jednu variantu, tomu se říká metal-like neutral, protože tady ten modus neobsahuje kov, nemá tu ostrost, jako mají ty ostatní režimy v krku, ale my umíme udělat uměle tu ostrost přidáním takového určitého fíglu, takového jiného nastavení v krku. Dáme teda metal-like neutral. Třeba Láďa Křížek, ty jeho šílený věšky dělal přesně takhle. Tak, přejdeme na další modus. V Evropě se tomu říká kerbing, v Americe se tomu říká sob, je jedno, jak tomu budeme říkat, prostě druhý nastavení toho krku. Tohle to už je takový polokovový, je takový charakter toho modu, je takový lehce uskuhranej. Uvidíte sami, ale výhodou je, že opravdu
úplně ze zdola až úplně nahoru můžete jet jednou barvou, která je sitá, není takováhle pro někoho jakoby méně cena, jako je ten neutrál nebo ten falzet, jak ho budeme nazývat, to je jedno. Tady už je to opravdu plná, klidně můžeme říct, roková barva. Pojedeme ze zdola, ať to hezky viděj. Pojedeme na to. Respektive G3 psaný, já myslím, že to stačí. Vidíte, žádný přechod tam nikde není, prostě přechody ve skutečnosti opravdu neexistují.